puta, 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 puta. Nepromáhná odpěstu. Takže já vás zdravím lidi u dnešního dalšího a rádoby kratšího videa. A dneska to bude jenom info o tom, že vlastně budu používat cech na S17 jako fanouškovský cech, protože jsem se o ten cech začal starat ještě s majitelem a chci prostě tam mít aktivní lidi, takže jsem povyhazoval tu volných 50 míst cca nebo 40, ještě vyhodím všechny na aktivní, prostě už jsem tady nabral nějaký chillery, už tady mám i poštu, budu brát teď, poštu tady teď přečtu, ale budu brát teď jenom od co se zaregistrujete, třeba jako včera se zaregistroval Danikr, co se zaregistrujete jako prostě level 0 přes odkaz, který máte v popisku, protože je to pro mě důležitý ten odkaz, každopádně má to každý let's player, je to taková prostě takový partnerák pro let's playery, tudíž vám poskytuju tenhle ten cech, kde si se mnou budete moc psát, tady vidíte, že si píšu, budu tu hrát na postavě challengerka tady na tej a zkrátka máte tu hnedka z kraje bonusy 118%, je to pro 50 lidí, budu brát jenom ty nejaktivnější, vykopnu ty, co fakt nejsou aktivní, tady teda týpek je aktivní, tady není aktivní, vykopnu fakt ty, co se nebudou přihlašovat do bojů, tady toho nechám, ten je tu novej, ale jinak prostě budu, prostě ty, co se nebudou přihlašovat do bojů, tak vykopnu. Podmínkou je teda, že napíšete do komentáře svůj nick, pomlčka, hotovo, a je to svět 17, máte to v popisku videa je odkaz, přes ten se zaregistrujete a napíšete váš nick, pomlčka, hotovo, S17, ověříte si e-mail, abyste mohli zkrátka darovávat zlato do cechu a tak dál. Budeme tady zkoušet společně podzemka, budeme tady proti sobě bojovat, proti různým cechům. Budete tady porovnávat svý síly, protože všichni budete začínat od levelu 0, až teda na pár výjimek, který jsou tady aktivní, jinak teda ty, co teď nebudou aktivní, tak je povyhazuju, vejde se vás sem 50, z toho ten poslednický bude vyhozený, takže prostě aktivnost především, budete si moc se mnou tady psát a tak, já teď ještě teda si dám arénu, dneska je to fakt rychlejší, má to skoro každý let's player, takový fanouškovský cech, tak jsem si říkal, že se nemůžu zůstat tak jakože musím být taky originální, nebo ne originální, ale zkrátka je to dobrá věc. A já se teda tady vylepším štěstí a jdu na tenhle podzemko. Aspoň si to prohlídneme ten fight. Protože bychom ho měli dát jak cip. Protože když se kouknete na moje staty a na jeho, tak mám malilinko o něco jako trošku víc lepší staty. Takže měl bych ho dát úplně na pohodu. Takže uvidíme. Pobočil jsem kurzorový efekty, takže já doufám, že se takhle bude líbit. I už kurzor mám. Takže budu používat tenhle ten oheň, dokud nenajdu nějaký lepší, prostě nějaký luxusní. Akorát mně přijde, že to nedáme, nevím proč, ale prostě zdá se mi, že to nedáme. Jako jestli to nedáme, tak je to docela nefér hra, protože máme křídla, elíky, všechno prostě, ale prostě nemůžem to dát. To jako nechápu, tak to nedáme, no, ale to nechápu proč, jako. Jako my máme křídla, my máme lepší staty, OK, to jsme nedali. My máme síla 846 na 744, o 100 lepší, máme stejně životu, úplně stejně životu máme, výdrž máme skoro stejnou a štěstí mám vyšší, jo. Takže tohle, logika téhle hry taky asi to, ne to, no, ale samozřejmě jsme VAR, proto se to jmenuje Challenger, protože VAR je nejhorší klas, bohužel. Je to v té hře takhle uspořádání. Nicméně teda registrujte se do toho přes odkaz, pozvu vás hnedka do cechu, ještě něco přečtu. Titanic, pozveš mě please. Kámo, ne, jenom ty, co tu začínají od znova, nebo už ty už si tebe pozval jiný. Tomáš Bom, čus, ohodnotíš mi postavu ve videu. Jo, tebe už jsem čet minula. Next subject, jsi best LPčkář, protože v tomhle věku být tak zkušený je docela těžké, můj názor. Teď jiný teda, ale takže vážně respekt. A jestli chceš, tak mi prosím hodně postavu. 70 máš epickou zbraň a vidíte ten ksik profláknutý obraz od Novosada. No copyright illusion CZ. Hej kámo, to dík. Nevím, do cechu asi nechceš, nepsal si, ale máš levou postavu, máš tam elíky libový. Hele vole, poštěl, zdar ile, pozveš mi do cechu si nej. Kámo, zvu jenom, když se zaregistruješ novou postavu, protože tady chci prostě přes ty odkazy, abyste se registrovali. Jseš bulbový let's player King of the Pop, ohodnotíš mi postavu a mohl bych do cechu. Postava byla začátku někdo zčořil a pak jsem dostal se nezapomeň na pozvánku. Ještě gratulka k 2K a
z té LP vydařiny jako vždy. Díky, kámo. Pokud si teda to, můžeš si tady hrát, protože na S17, když si založíš nový, tady je pak hodně hráčů. Když si založíš prostě druhý účet, kde si se mnou budeš psát a budeš tady chillovat, tak samozřejmě tě vezmu do cechu. Authority. Tohle řešit nebudu, to jsou nějaký ty, to jsou nějaký prostě ne moje záležitosti. Díky za pozvánku, si superový státy, let's play, ale ty houby, to bylo nemilý. Cekečko, kde je nějak, ukáž LP, jasně, jo. Seš ukázaný. Takže lidi, doufám, že se vám tohleto video líbilo, registrujte se přes podcast, jelikož je to něco jako takový partnerství, prostě získám za to výhody a vy vlastně budete moct být se mnou v cechu, vy si tam přesto reknete prostě a pak můžou být o to osvěženější let's play. Budete tady mít hnedka ze začátku 118 bonusy, takže 118% hnedka vám to bude přidávat plus 118% bonus za cech, takže XP budete mít o 180, o 118% větší a když postupně pojedeme podzemka, tak budeme mít ještě větší bonusy a bude to prostě paráda. Takže já se na vás těším u dalšího videa, což už bude let's play, protože budu mít v příštím let's play houby, takže zase něco podklikáme, protože chci s houbama samozřejmě natočit let's play. Takže já se na vás těším u dalšího let's play a čus.